Hezký den. Já dneska budu odpovídat na otázku od Honzy, který se mě ptá, jestli nevím, co pomáhá, když je matka zatvrzelá a chce mě vyloučit z péče o dítě. Stát jí v tom de facto pomáhá a nevím, co už mám udělat, abych měl k dcerce přístup. Tak to byla krátká otázka, která je všeříkající. A musím říct, že je to jedno z nejtěžších témat. Ať už se to týká tátů, kteří chtějí být se svými dětmi, anebo současně i na druhé straně maminek, protože to, s čím se setkávám, je, že to je na obou stranách, že někdy je to ta matka, která si chce nechat dítě hlavně pro sebe, anebo výhradně pro sebe, aby táta k dítěti neměl přístup. Ale zažila jsem to i naopak, kdy naopak ten otec se snaží limitovat přístup maminky k dětem. Já budu odpovídat víc z té stránky muže, protože se mě ptá Honza. A je dost možné, že tam jsou takové odlišnější strategie, odlišná doporučení, když by to bylo naopak. Ale taky chci říct, že každá situace je jedinečná a pro každého člověka platí něco trošku jiného. Takže já budu odpovídat z pohledu své intuice, z pohledu, co mě jako první napadalo, když jsem tu otázku četla. A doufám, že to bude rezonovat právě Honzovi a spolu s ním i mnoha dalším, kdo jsou třeba v podobné situaci. A doufám, že to pomůže alespoň do určité míry ty vztahy narovnat. Pokud je totiž takový velký spor mezi rodiči, že se nedokáží shodnout na tom, jak se budou dál starat o svoje dítě nebo děti a mají tak silné emoce, že to se jinak říct nedá, že chtějí zkrátka úplně zamezit tomu přístupu druhého partnera k dětem, tak je logické, že ten vztah nebyl uzavřen tak, jak by potřeboval být uzavřen. Že v podstatě ten vztah určitým způsobem stále přetrvává, i když ve velmi negativní a destruktivní podobě. A že to nedám ti, naše děti, je vlastně forma komunikace. Jo? Je to velmi samozřejmě negativní, destruktivní forma komunikace, ale je to velmi silný způsob komunikace s partnerem. Pokud tam nejsou nějaké pádné důvody, pokud například ten druhý rodič není agresivní, není nebezpečný, neohrožuje ty děti na zdraví a podobně, ale vycházím z toho, že ta situace je taková, že ten druhý rodič je milující, je pečující, dětem neubližuje a tak dále a stejně není možné se dohodnout. Musím říct, že jsem se bohužel s tímto tématem setkala tolikrát a pochopitelně všichni můžeme jenom žasnout nad tím, jak dva lidé, kteří se na začátku milovali, ve výsledku vytváří takovou válku. A znovu zopakuju, že to nedám ti děti, neuvidíš je, nebo nedám ti naše dítě, dcerku v tomhle případě, je forma komunikace. Je možné, že na té druhé straně mnoho věcí zůstalo ještě nevyřčeno, a nebo třeba nevyslyšeno. Takže jedna z věcí, o kterou bych se pokusila na místě Honzy, je vytvořit prostor pro komunikaci s partnerkou bývalou, s maminkou holčičky a opravdu jí naslouchat. To znamená udělat tu komunikaci tak, aby ona měla příležitost říct všechno, co chce. Být zvídavý, vyptávat se na otázky, které vás zajímají. A například se ptát i na to, co bych měl udělat pro to, abych mohl být dcerou častěji, aby si mě dávala s dobrým pocitem, aby si třeba i měla radost, že dcera stráví se mnou nějaký čas. Nebo čím tě nejvíc štvu. Nebo zkrátka další a další otázky, které mohou být aktuální právě pro váš vztah, i když už skončil. A dát tak prostor, aby bylo vyřčeno a pojmenováno to, co možná zůstalo možná i vyřčeno, ale třeba nevyslyšeno. A když ta partnerka bude
něco začít říkat. Ona například může být v rezistenci nejprve a odpoví nic. V žádném případě ti dceru prostě dát nechci nebo vůbec se s tebou nebudu bavit a podobně. Ale jak říkám, to nedám ti dceru, to je velmi silný způsob komunikace, takže ona nějaký typ komunikace pravděpodobně vytvořit chce. A když začne odpovídat, tak opravdu naslouchat a být na to připravený, protože to může být emočně velmi náročné, velmi provokativní, kdy třeba budete mít pocit, že to, co ta druhá strana říká, je nepravda, budete to chtít uvést na pravou míru, budete chtít říct svůj vlastní názor, což přesně při naslouchání neděláte. Takže vy opravdu jenom nasloucháte. Nasloucháte, nasloucháte, nasloucháte. Když už se ta druhá strana rozmluví a je ochotná vám něco říct, což taky nemusí být snadné, tak opravdu se snažit porozumět tomu, co vám říká. A ve chvíli, kdy tam jako ze srdce začnete vytvářet to porozumění, tak se většinou v té komunikaci najednou něco začne měnit, protože ta druhá strana cítí, že vy tam najednou nejste v opozici, nejste v emocích, nejste v boji, ale že skutečně nasloucháte. A když něco říkáme a je to vyslyšeno a je tomu porozuměno, tak nás to ohromným způsobem uvolňuje. A proto tenhle typ komunikace může vnést i určité uvolnění do toho vztahu a do té dané situace. Já bych tedy jako první věc doporučila porozumět té druhé straně, porozumět, jaké má motivace, proč to chce tím způsobem, proč chce například dceru mít výhradně u sebe, jaké k tomu má důvody. A opravdu jim porozumět, nebýt v tom jenom v těch emocích a mít tam ty svoje důvody, které vidíme, proč ona to dělá či nedělá, ale opravdu vyslyšet tu druhou stranu a jít jakoby za to. Dovolit si slyšet nejenom tu první věc, kterou řekne, ale i něco, co se otevře, až když je tam už větší důvěra v té komunikaci. A to pomáhá stavět mosty. To bych viděla asi jako nejdůležitější téma. A je pravděpodobné, že nebo je možné, že takový typ komunikace nebude úplně snadné, abyste zvládli sami. A pokud by vám to vaše situace dovolovala, tak si můžete vzít k ruce třeba i mediátora, který vám s tou komunikací pomůže. Což je mi jasné, že zase může narazit na rezistenci, nikam nepůjdu, nikoho nepotřebuju, nic nemusím řešit. Jo? A zkrátka otevírám možnosti, abyste se podívali, co pro vás přichází v úvahu. Ale to je moje doporučení číslo jedna. Budovat porozumění, budovat pochopení. I se třeba v duchu zeptat sám sebe, jaký ona má důvody, proč to tak chce. A samozřejmě na prvním místě tam odpoví to ego a řekne něco válečného. Ale pak třeba začnou chodit další odpovědi. Ten vnitřní hlas začne přicházet s dalšími důvody. A čím víc porozumění vytvoříte, i když to bude v uvozovkách jenom v duchu, tím víc se může narovnat a uhladit. A současně chci říct, že v mnoha případech tohle nemusí a jako pravděpodobně nebude všelek. Může být, že ta druhá strana bude opravdu zatvrzelá a podobně a že pro vás bude těžké nebo nemožné najít nějakou společnou cestu. A vy pochopitelně máte k dispozici i právo. Tak Honza psal, že stát pomáhá té mamince, ale já vím o mnoha případech, kdy stát a soud pomáhá tomu tátovi. Takže ani tohle není jednoznačné. A ve výsledku zase zůstáváme u té komunikace. A samozřejmě hodně může vylepšit i čas. Já bych doporučila opravdu vnitřně dát stranou takové ty části ega, svoje vlastní naštvání, zranění, vědomí nespravedlnosti a podobně a snažit se vytvořit porozumění vůči té druhé straně. Ale současně, když opravdu pak jako víte z hlouby svého srdce, že už jste vyzkoušeli všechny cesty, včetně komunikace s prostředníkem a tak dále, tak
pochopitelně pak jednáte na základě práva, snažíte se získat to právo na svoje dítě skrze legislativu. A pak je ještě třetí pilíř, se kterým byste také mohli pracovat. A to je, a dřív se tomu říkalo modlitba. A je to vlastně určitá forma modlitby, ale současně vizualizace nebo vědomé manifestace. A sice vy potřebujete v tom sporu se soustředit ne na ten spor jako takový, ale na ten výsledek, kam se chcete dostat. Takže si vytvoříte velmi jasnou vizi o tom, jak byste chtěli, aby to vypadalo, jak by ta situace měla být nastavená. Teďka evidentně ten vztah je v troskách, komunikace je v troskách a podobně, ale vy si vytvoříte, určitě už nějakou představu máte, ale jdete víc do detailu toho, jak byste si přáli, aby to opravdu vypadalo. Takže řekněme, máte vizi toho, že byste si chtěli to dítě nebo děti, když jich máte víc střídat, tak aby to bylo férový, tak aby jste si třeba i vycházeli vstříc s tím druhým rodičem, abyste měli přátelský vztah, abyste kromě toho, že máte nějak rozdělenou tu péči, si vycházeli vstříc a byli i flexibilní v rámci dohody, ke které může dojít mezi vámi, aby ty přechody z jednoho prostředí do druhého pro vaše děti byly co nejhladší, aby v podstatě probíhaly v takové radosti, kdy ty děti netrpí tím, že mění jeden a druhý prostor, jednoho a druhého rodiče, jeden a druhý životní styl, ale že naopak je to pro ně takové obohacení, rozšíření obzorů. Můžete si v té vizi vytvořit i to, že ty dva světy, ty dvě domácnosti, ta dvě prostředí, že se navzájem podporují a doplňují. A představujete si ten láskyplný kontakt s vlastními dětmi a představujete si jejich štěstí. Cokoliv to pro vás znamená. Takže vy jdete poměrně do detailu toho, co byste si přáli vytvořit a opravdu si tuhle svoji vizi navnímáte a nacítíte se vším všudy. I když je to něco, co je aktuálně na hony vzdálené realitě a třeba z toho logického pohledu to považujete za nemožné, za totálně absurdní, například se znalostí toho vašeho partnera. Nicméně vy stejně potřebujete mít vizi toho, kam se chcete dostat. A ta vize má ohromnou sílu. Takže když z ní neslevíte, tak vy se dříve nebo později dostanete do toho, co si přejete. A já ještě doporučuji k tomu přání doplnit v duchu nebo i nahlas to přání, aby to, co se děje, se dělo k prospěchu všech zúčastněných. Jo, aby to nebylo na úkor někoho nebo něčeho, aby se to zkrátka dělo ku prospěchu všech zúčastněných. A vy jste tím otevřeni i té variantě, že to bude vypadat trošku jinak, než si představujete. A že to bude třeba ještě mnohem lepší, než si představujete, jenom to zkrátka nedokážete z té své současné perspektivy vůbec vymyslet, protože by vás to nenapadlo. Jak říkal už Albert Einstein, my nemůžeme vyřešit problémy na té úrovni, kde vznikly. Musíme jít o úroveň výš, o úroveň jinam. A proto vy, když si děláte tu svoji vizi, tak neřešíte, jak se tam dostanete, protože my, když děláme ty vize, a jsou velké, tak my nedokážeme ze své současné situace rozhodnout, jak kudy tam vede cesta. První je ta vize, ta představa. A vemte si, jak úžasné, neskutečné věci lidi dokázali vytvořit. Například let na měsíc, jo? Nebo ve své době svícení žárovky. Zkrátka, dovedete si představit, že ve světě, kdy si všichni svítili svíčkama a petrolejovýma lampama, někdo přišel a měl vizi světla, které svítí jinak než na základě toho ohně. A jak to byla absurdní představa pro celé lidstvo. Něco totálně neskutečného. A nebylo to ze dne na den. Nebylo to lusknutím prstu, že najednou ups a máme žárovky a celý svět je používá.
To trvalo velmi dlouho trvalo, než ta žárovka byla vyvinuta tak, aby fungovala. Zahrnovalo to mnoho pokusů, které zkrátka nefungovaly, které ukazovaly, tudy cesta nevede. Ale Edison se nevzdal a zkoušel to dál a dál a dál a znovu a znovu a znovu a měl za sebou bezpočet chybných pokusů. Ale každá ta chyba ho přibližovala tomu cíli. A další dlouhá doba byla potřeba na to, aby se ty žárovky skutečně rozšířily do toho světa. No a dneska si svítíme po celém světě a je to pro nás samozřejmost. A já na tomhle příkladu chci ukázat, že na začátku byl někdo, komu to nedalo a začal si představovat, že zkrátka budeme svítit jinak, než že zapálíme oheň. A i tímhle způsobem fungují vaše vize, ať se týkají čehokoliv, vašich dětí, vaší rodiny, vaší práce a dalších vašich životních snů. A ta vaše vize má ohromnou sílu, pokud ji dokážete cítit, pokud ji dokážete prožít, pokud se jí dokážete opravdu otevřít ve svém srdci a pokud u ní dokážete vytrvat. Co, alespoň z mého pohledu, můžeme ovlivňovat hůř, jsou časové limity. Že si řekneme, za půl roku to chci mít, za 5 let to chci mít. A někomu ty časové limity fungují a mnoha lidem ty časové limity nefungují tak přesně. Já na to mám takový náhled, že jako bychom ten čas nedokázali úplně pevně uchopit a někdy si něco přejeme, aby to už bylo zítra a ono se to stane za 3 roky. A každopádně pevně věřím tomu, že když tu vizi máme uchopenou v sobě a cítíme ji a věříme ji, máme takovou jistotu v sobě, že takhle to funguje, takhle to je, i když je to zasazené do budoucnosti, tak je tam to, takhle to je. Takže dříve nebo později se to opravdu naplní. A ještě jednou zdůrazňuju, že je nejenom užitečné, ale je velmi důležité, abyste u těch svých přání spolu s tím vysílali i přání, aby to přineslo užitek vám i všem ostatním, aby všechny zúčastněné strany měli benefit z té nové situace nebo z té vzniklé situace. A co nemusíte řešit, jak konkrétně se to stane. Protože my máme v každé situaci nekonečno různých možností. Nekonečně věcí se může stát, které ani nedokážeme vymyslet v tu danou chvíli. A náš mozek je vždycky omezený a vždycky máme omezenou perspektivu, i když jsme se naučili využívat svou mysl svobodně, tak stejně vidíme jenom malou výseč těch možností, které jsou. A pochopitelně to, co vám říkám k té dané situaci, péče o dítě, tak to, že si vytváříme vizi, cítíme ji a děláme přání, aby to přineslo užitek nám i všem dalším zúčastněným stranám, je velmi silný princip, který funguje ve všech v situacích našeho života. Pokud byste se o tom chtěli dozvědět víc, tak mám na tohle téma i webinář, který najdete na mém webu. Je v sekci online výuka a jmenuje se Jak žít život svých snů. A současně na stejné téma máme i živý seminář, který probíhá tradičně na přelomu roku. Jmenuje se Rituál splněných přání. A také ho najdete na mém webu denisapalečková.cz v sekci kurzy. Já vám přeju, abyste ve svém životě žili tak, jak toužíte, a možná ještě líp, než toužíte, líp, než si vůbec v danou chvíli ještě dokážete představit Honzovi a všem dalším, kdo řeší podobně bolavou situaci, jako je, jak najít schodu péči o děti se svým bývalým partnerem nebo partnerkou. Moc držím palce a vysílám přání, aby vy i vaše děti jste byli šťastní. Pokud vás tohle video inspirovalo, tak jej sdílejte a já přeju, ať přinese co největší užitek, co největšímu počtu lidí. Mějte se moc krásně.